Plzeňská teplárenská opět podpořila mladé viktoriány. Pokračování spolupráce podepsal v pondělí majitel klubu Tomáš Paclík s předsedou představenstva plzeňské teplárenské Romanem Jurečkou. Teplárenská mládežnický sport podporuje již dlouhodobě. Jsme teďka podepsali smlouvu na 1 500 000 korun, což si myslím, že je velmi významná částka a jsme velmi rádi, že to sponzorujeme tady plzeňskou viktorku, protože ty úspěchy celého toho klubu jsou prostě ohromné a já jsem rád, že když můžou mít mladí lidi svý vzory, který tady prostě mají, a já si myslím, že když to přeženu a řeknu, že ten vrcholový sport, tak na to prostě ta Plzeň čekala teďka 100 let. Bez peněz, bez toho, že budeme mít kvalitní profesionální trenéry a infrastrukturu, se to prostě dělat nedá. A mládež je pro nás ze všech těchto důvodů jednou z priorit, snažíme se ji posunout někam dál za tu dobu, co tady teda jsem, tak to vnímám jako jednu z nejdůležitějších věcí a tím spíš teda musím poděkovat ještě jednou plzeňské teplárenské za to, že je naším partnerem i dlouhodobým. Z řad mladých viktoriánů už vyšlo mnoho fotbalových hvězd, z nich jmenujme třeba Petra Čecha nebo Pavla Nedvěda a nastupující generace jde v jejich stopách. Máme 14 týmů chlapců od těch nejstarších až po ty opravdu přípravky 6-leté. U děvčat jsou to 4 týmy, to znamená dohromady 18 týmů mládežníků. Je to přes 350 dětí, které se vlastně připravují tady v podmínkách ve Viktorce Plzeň. V těch posledních letech se to posunuli v tom smyslu, že tady velký počet profesionálních trenérů, kteří se o ně každý den starají. V současné době má klub několik mladých sportovců, o které projevují zájem zahraniční kluby. To je pravda, máme tam spoustu talentů, o které se zajímají především čeští manažeři, agenti, ale taky spoustu zahraničních klubů, včetně těch velkých klubů. Mezi vize fotbalového klubu Viktoria Plzeň patří i vybudování akademie. Je to o obrovských investicích a my samozřejmě díky tomu, že hrajeme evropské poháry, tak na tom nejsme ani ekonomicky špatně, nicméně ty investice jsou tak velké, že to skutečně spíš běh na dlouhou trať, ale jak říkám, je to pro nás v současnosti možná stejná priorita jako ten profesionální fotbal, a tak se snažíme posunout dál. A tým plzeňské Viktorky čeká v tomto týdnu důležitý zápas. Nálada si myslím, že je výborná i díky tomu, že se nám podařilo zvládnout utkání na Baníku, to znamená po výsledku 1-1 jsme si přivezli, nebo po výsledku 1-1 ze Šachtěrem jsme si přivezli 3 body z Baníku Ostrava z těžkého zápasu, takže hráči už se zase od pondělka chystají pečlivě na Šachtěr. Co jsem měl možnost vidět v kabině, tak nálada i díky těm 3 bodům dovezeným opravdu vynikající. Ve středu ráno odlétají viktoriáni do Doněcku, kde ve čtvrtek 27. února v 19 hodin odstartuje odveta proti Šachtaru. Viktoria Plzeň bude mít 2 absence v týmu. David Limberský bude chybět z důvodu karetního trestu. Matuše Kozáčika nepustí do duelu zranění z nedělního utkání na hřišti Baníku Ostrava.